poslance Martina Baxu bylo odevzdáno 6 hlasů. Předsedou výboru tedy pan poslanec nebyl zvolen. Kandidát na nového předsedu za ODS v tajné volbě neuspěl. V čele výboru tak zůstal Václav Klaus mladší. Strana proto navrhla jeho odvolání na plénu. Návrh na změny ve složení orgánů poslanecké sněmovny začali zákonodárci projednávat v 12:30. Už na začátku ale bylo jasné, že občanští demokraté při hlasování o odvolávání Václava Klause mladšího z výboru nebudou jednotní. V úvodu se ho zastala členka školského výboru Zuzana Majerová-Zahradníková. Jako jediná z klubu pak hlasovala proti. Nadřadit vnitropolitický boj kvalitě vzdělávání považuji za zradu voličů a nemohu se na tom dále podílet. Já se si ještě o tom budu bavit, ale nepřeceňoval bych to. Klub jinak hlasoval naprosto jednotně. Odlišné názory byly i v největším klubu Hnutí ANO. Zastánci Václava Klause mladšího na plénu argumentovali jeho odborností. Jiní poslanci ho kritizovali, zejména kvůli nedávnému výroku ve sněmovně, po kterém následovalo vyloučení z ODS. Se tady poslanec parlamentu České republiky bral do úst v rámci rozpravy na půdě sněmovny do úst židovské transporty. Člověk, který se profiluje právě v oblasti školství, tak by měl mít i tuto lidskou stránku věci v nějaké vnitřní rovnováze. Nepovažuji z vás v tomto za člověka, který by to měl zhodnocovat. On celkem to střední školství má lidově řečeno zmáklé a myslím si, že ty jeho názory by stály za to, aby jsme brali do úvahy. Já jsem se rozhodl s kolegy, některými kolegy ctít dohody a vyjít ODS vstříc, i když je to jejich vnitřní problém. Sám Václav Klaus mladší chystá novou politickou stranu. Řekl, že teď bude mít víc času. V těch tajných volbách, kde ty lidé rozhodují podle sebe, neměli dost hlasů, takže to přitáhli na plénum. Dolní komora z výboru odvolala i 3 nezařazené poslance, kteří dřív reprezentovali SPD: Mariana Bojka, Ivanu Nevludovou a Lubomíra Volného. Nikola Reindlová a Karolina Jelínková, Česká televize.